Jenom takový rychlý info k tomuhle videu. Není u toho žádný komentář, protože u Losta se musíte na tu hru soustředit. Respektive je to tak lepší. Toť vše. Enjoy the video. Nechal jsem to skoro tak, jak to bylo. Pár editů tam je. Thank you.
judgment. Strength. Thank you.
stars.
Yes!